Cílem těchto shromáždění je najít nějaké rozumné kroky a východiska z naší neudržitelné situace, svrhnutí vlády, snaha ty nově vzniklé principy řízení společnosti uvést v platnost. Chtěli bychom se věnovat nějakým průřezovým tématům, proč tady jsme, oslovit nějaké iniciativy, kteří se takovýmhle problémama zajímají, vytvořit nějaké pracovní skupiny, možná vyřešit, co bychom tady chtěli udělat za akce na Čarodějnice či na 1. máje. Jenom bych vás stručně seznámil s pravidlama veřejného diskutování, takže měl by samozřejmě mluvit jen jeden, ostatního poslouchat, seřadit se nějak do fronty, uchazeči o slovo, neodbíhat od tématu. A to by bylo asi tak ode mě všechno. Já bych chtěl nemluvit moc dlouho, ano, samozřejmě budeme nějak reagovat. Budeme reagovat na hlas. Tak první se chtěl hlásit o slovo Pavel, ten se chtěl vyjádřit k tomu, proč teda tady kempujeme, k našemu politickému postoji, k těm stranám a tak dále. Dobře, tak ještě tady... Jo, nemůžu překládat, Víš, jak někdo umí výborně anglicky? Umíte někdo výborně anglicky? My bychom tady měli vlastně okupanta z Německa, který by se s náma teda pro začátek chtěl nějak podělit o zážitky z kempování tam, ale potřebovali bychom asi překládat. Já to nějak dáme a mluvím více k česky. Je. Are you translating? Yeah, I try to. Okay, then you take the mic. Tak já to zkusím, jo. Hello? Ahoj. Well, maybe we could do it without the microphone. Okay. And we just stand in the middle. Yeah, and if you turn it Okay. properly. And if it's too quiet, just say something and then To we take the zkusíme bez toho microphone. mikrofonu a když by to bylo moc potichu, tak řekněte a hodíme to na ten mikrák. Okay. Yeah. Those people out there can't hear us, so we go loud. Okay. My name is Oliver, and I'm traveling here through Prague. Kluk se jmenuje Oliver a cestuje tady krz Prahu. Is it loud enough? Okay. I was in Berlin on October 15th when it started worldwide. Byl v Berlíně 15. října, když to vlastně celosvětově začalo, to hnutí dokupy. There were 10,000 people on the streets. A na ulicích bylo 10 000 lidí, mix. Not only the typical guys like political parties and students, but also families and company owners. A nebyli tam jenom typický lidi komunitní, ale byly tam třeba i rodiny nebo majitelé firem. We marched. Yeah, you understand? English, everyone? Okay. Everyone Broadcast to all the world, Okay. not now, but on video. Okay. Yeah, we have live streams from Berlin too. Okay, I was in Berlin on October 15th. There were 10,000 people from all sorts of spaces of society, and we walked to the Reichstag, which is the government building, and gathered in front of it. And about 1,500 people stayed and tried to build a camp there. And it got colder, and 300 were left. And then the police came, and they came with sticks and pepper spray. And there was no major media coverage, just private streaming. And the next day, 1,000 people gathered again at the same place, and police was there again. And you know the human mic, like we sit around and we don't use a microphone, but we use our voices. We are amplifiers for each other. And we invited the police chief of this day to come to the human mic, and we explained to him how it works. And first he thought it was a joke, and then he used it, and everything went out peacefully. So it's just a good story, I think, to start. We then had a camp on a church ground and moved sometimes. I don't remember what you said from the start, so if you just refresh me. Okay, Or yeah. maybe finish your speech and you will like tell me and I will see about in chat. Okay.
Okay, so the camp went into church asylum because in front of the Reichstag there's no camping allowed. It's a peace zone, which is just crazy. And went to another place and was resolved in the winter, and now they are starting again. So it's a lot of work, and it takes energy from you to be prepared. Yeah, that's the first part. Tak já si to snad trochu pamatuju. Byli 15. října v Berlíně, když to hnutí začalo celosvětové, a sešlo se tam asi 10 000 lidí a nebyli to jenom typický účastníci těchto akcí, byly tam třeba i rodiny, byli tam i majitelé firem, bylo to prostě průřez napříč celým spektrem té společnosti. A potom šli před Reichstag, vlastně před jejich parlament nebo sídlo vlády. There were 1,500, but by the evening it got colder, and then there were 300 Trying to get a camp. So restricted. Tried, and 300 were there in the evening. Z těch 10 000 lidí, kteří šli k tomu Reichstagu, tam zůstalo 1500 a vlastně se pokusili udělat tam nějaký kemp, podobně jako my tady. A k večeru tam zůstalo asi 300 lidí, protože byla zima tou dobou a přišla tam policie a zakročila proti nim a znemožnila jim ten kemp udělat. Policie proti těm účastníkům použila obušky a pepřový spré. There was no media coverage, that's the thing. They should be careful then. A taky podezřelý je, že celou tu akci vlastně nebyly tam žádná média, vůbec to nebylo nikam vysíláno, vůbec tam nebylo žádný zpravodajství. Next day we met again and everything went peacefully because we invited the chief of police on the day into the assembly and so we made peace with Berlin police. Tak to ty policajti rozehnali, ale příští den se tam ty účastníci sešli zase a všechno proběhlo pokojně, protože přizvali vlastně šéfa té policie nebo nějakého velitele zásahu mezi ně. Já myslím, že jo, ale tak to první povíme, pak je to, když se ozvem palata. A víte, co je to ten lidský mikrofon? Jo, to je, že se přidávají, to je, že ty lidi opakujou, potom jsou že si ne, aby si to přijde. Jo, já už to. Že právě když tam byli podruhý, tak nepoužívali žádný ty tlampače, ale ten lidský mikrofon. Já jsem původně nevěděl, co to je, ale zdá se, že vy teda to víte. A vlastně přizvali do toho i toho policejního velitele, který si první myslel, že se jedná o nějakou legraci, a pak se do toho zapojil jakoby taky. Just a few words about the camp and the problems they had in Berlin. The most important thing in a camp, in an occupied camp, is the communication. People come here and they walk through, and what they see is Occupy and how you react. Have a look on your body language. Approach them, but don't push. Invite them to talk, to ask questions. Tell them you don't have all the answers. Say hello. Yeah. Right. Do not stay inside the box. Yeah. These camps are the leftists or the outsiders, but the people in the center of society all have these problems. So go to them. Go to the nurses who work overtime, and invite them to come here. Cooperation. And find your own language. You can use them because they're catchy. The pop slogans like "We are the 99%," but your language is Czech, and the language of the people out there is Czech. So find your own slogans. Yeah, that's sort of the most important. Teď by se chtěl Oliver podělit o své zkušenosti vlastně s organizací takovýchhle kempů, jak to tam funguje a co tam nefunguje. Nejdůležitější záležitost na tom kempu vůbec je nějaká komunikace a měli bychom se soustředit na to,
jak to tady vypadá, jaký pocit budou mít lidi, když jdou kolem. První, co uvidí nápis Occupy a když je budete oslovovat, nebo budeme oslovovat, měli bychom si dávat pozor na náš vlastně body language, na to mimoverbální vyjadřování, takže aby jsme nepůsobili nějak třeba agresivně nebo takhle. Dál říkal, že se nemáme omezit, máme používat svůj vlastní jazyk, máme tady nápisy anglicky a podobně, ale jsme Češi a mluvíme česky a většina lidí tady kolem nás budou asi taky Češi. A pak říkal, že je potřeba oslovit nějaký ty zasažené vrstvy, třeba jít za sestřičkama, kteří v těch nemocnicích za málo peněz, nebo které pracují přes čas a přijít tam, oslovit je a pozvat je na ten kemp, být takhle aktivní a zajistit si tak nějaký účastníky. The thing with words, find your own words, your own imagery, strong imagery, and in your language. Jo, a spolu s tím bodem, že bychom tady měli mluvit česky a prezentovat se navenek česky, tak bychom si měli najít vlastně i nějaké své vlastní prohlášení, své vlastní slogany, něco tady vymyslet, nejenom používat něco, co už bylo napsané nebo bylo někde sformulované, třeba anglicky. Yeah, I think that's it. That's all of it. If anyone has a question, The lady wanted to have questions. yeah, let's do a question. I don't want to do it. A jsou tak pár otázek, že se snese. Já bych se chtěla pána zeptat, jak se dostal k tomu vedoucímu té policie, nebo... Já nevím vůbec. She wants to ask how you got in contact with the chief of police. How the chief of police was engaged in the activity. So the whole story with the police guy. We had our assembly, and in Germany the law says assemblies have to be put on paper. There has to be a chief of the assembly. So we had a lawyer in the assembly, and he said an assembly is 3 people. So every third person went to the chief of police, the police was around, and said, I want to register myself as a leader of an assembly. And then they would have had paperwork for like 100 assemblies. There are videos on YouTube where you can see the police chief of the day standing in the middle and starting to talk, and the assembly starts to repeat it, and he's like, what? They don't take me serious, and then he understands, and then there's a connection with him. Yeah. But that's the magic of the human mic. Vlastně otázka byla, jak se dostali do kontaktu s tím velitelem zásahu nebo nějakým tím policejním zvířetem tam v Německu, a já si myslím, že je to podobně jako tady. Tam měli nějaké shromáždění a shromáždění musí být nějak registrovaný a je kolem toho nějaký papírování. Oni měli mezi sebou právníka a ten věděl a řekl jim, že shromáždění je od 3 lidí vejš. Takže oni tam udělali 3 a každý 3. člověk z toho množství lidí, kteří tam byli, tak každý 3. šel za tím policajtem a řekl, ahoj, já chci teda tady být zaregistrovaný jako vedoucí tohoto shromáždění, jako organizátor, což by bylo papírování prostě na hodiny. Takže... Any questions? Já bych se chtěl zeptat, jak je to s tou policií, jestli tam policie takhle hlídá média u vás a co to má teda společného s demokracií v Německu? Question was about police. If in Germany the police kinda watches over the media and censors the media, because mainly there was no media coverage, so the police held the media back, broadcasting anything from the Occupy activity, and basically where is the democracy in Germany? I don't know. It's a good question. It was a hard one probably. To byla asi těžká otázka, nebo neví. Ahoj, Michal Ulver, Akorn. Já se chci zeptat, kdy jste se vlastně přidali ke světové okupaci
a vlastně kolikátý jste byli, nebo vlastně nejdřív to začalo na Wall Streetu, takže jakoby kolikátý asi v pořadí jste tam v tom Německu vlastně byli a vlastně jak se ty cíle asi liší mezi těmi dalšími, o kterých možná víte, že okupovali. Prosím, technická. Vždycky, když do toho mluvíte, dejte si to úplně těsně k ústům, aby to bylo slyšet a prosím, mluvte nahlas. Yeah, please speak loud and microphone close to mouth. Thank you. Okay. Yeah. If you are in contact with some other occupied groups from other countries, do you think the goals of these groups are similar or they are different? In Germany, Occupy started on the 15th of October, when it went worldwide. When did Wall Street start? 15th of May. Yeah, and Madrid too. We had people from Spain there explaining everything and giving us an introduction into how it works with the asambleas. The rest I don't really know, but I guess you can read it on the internet. There is occupyberlin.info, and maybe you can get a contact there. I'm traveling too much to know these things right now. Tak to Occupy na Wall Streetu bylo někdy v květnu a vlastně oni začali v říjnu, takže cirka půl roku. Měli tam lidi ze Španělska, kde to zřejmě proběhlo dřív, byla tam skupina ze Španělska, která jim pomohla to rozjet a podělila se o své zkušenosti, jak to takhle chodí. A informace o tom přesnější budou někde na internetu, to je UTFG. Já jsem si chtěl jenom zeptat, turn away from this. No, and here. Jenom moje otázka byla, jaké byly vaše cíle, jo, a když už jsme u toho, tak se chci ještě zeptat, možná to tady všechny bude zajímat, jestli vlastně máte i nějaké jakoby alternativnější cíle, jestli tam jsou třeba jakoby věci jakoby zaměstnanecké participace a podobně. Dá se to nějak o tom mluvit, jakoby, jako myšlenky, jestli tam ty myšlenky byly aspoň zase ty. Question was maybe if you can share the ideas you had when you occupied Germany or the values you were presenting. I was asking if there was some goal specifically towards labor-based, better employee circumstances or so. Okay, yeah, I get the question. The thing is, I'm more of an observer than an activist. I travel as a sort of a protest singer with my guitar, and I watch and bring messages from one place to another, but not only to the camps, but also just to people. So again, go to the website for a list of their goals, but to me the one goal is to start communicating again of how we see the way we live together politically as democracy, to revive that and to ask questions and to tell people it's okay if you have questions, if you have doubts, and that's the start. And the rest, all the subjects are according to how you live and where you are in your life and job and stuff. Oliver to bere spíš jako, že tou svojí přítomností vyjadřuje určitý protest a účast těma myšlenkama, hraje na kytaru a cestuje z místa na místo a vlastně je takovej posel, takový messenger, který jakoby přenese ty dojmy a ty informace. A zase říkal, že ty cíle a skutečně vlastně ty programy, že jsou spíš k nalezení na těch webových stránkách. On jako velice podstatnou věc vidí tu komunikaci, jak se to hnutí Occupy prezentuje a vůbec jak se chovají lidi vzájemně k sobě, jak spolu mluví, jak si sdělují všechny možné záležitosti a jak vnímají svoji pozici ve společnosti a vůbec ve světě. I would like to say one more
Okay, one more thing, and maybe the last thing, if there isn't any urgent question, because time is something with this Occupy thing. If you have an assembleia every day, keep it under 1 hour or 1 hour, because it drains so much energy, and you sit and talk, but you don't do. And that's not the best thing. One thing in how do you say, one activity that worked really well in Berlin because people saw it was kind of a carnival of the rich. There are hotels like the Hilton that take a lot of money, and 13 actors dressed up as rich people with the champagne and stood in front of the Hilton and said, "We don't care about the 99%. Something like that works. Time. A ještě chtěl říct jako doporučení, že pokud budeme mít takovýhle happeningy vlastně třeba každý den, že je obrovský důležitý faktor času, abychom to drželi třeba maximálně na 1 hodinu ty s nimi, aby se totiž potom nestalo, že budeme jenom debatovat a málo toho uděláme, že i ta akce je vlastně důležitá. A potom říkal takovou příhodu, že v Berlíně byl karneval, nějaký oslavy, asi kde se účastní hlavně bohatý lidi, různě na hotelích a tak. A skupinka těch jeho kamarádů se vlastně oblíkli asi do obleku, prostě oblíkli se jako bohatý, vzali si šampaňský a šli před jeden ten hotel vlastně jako by dělat bordel, jak jsem to pochopil.